Vážený pane primátore, vážení členové zastupitelstva, mým úkolem je předložit petici za ukončení činnosti společnosti Incheba Praha v areálu výstaviště a zachování významného tradičního evropského veletrhu World of Beauty v prostorách výstaviště a důstojný rozvoj tohoto areálu. Všechny podkladové materiály, včetně petice, včetně stanovisek, dopisů i návrhu usnesení, máte v tuto chvíli k dispozici. Já bych chtěl jenom doplnit, že tou peticí se včera zabýval kontrolní výbor zastupitelstva a kontrolní výbor přijal následující usnesení. Za prvé, žádá ředitele magistrátu, aby zajistil provedení kontroly zaměřené na plnění smluvních vztahů mezi hlavním městem Prahou a společností Incheba a informovat kontrolní výbor o výsledku provedené kontroly. Za druhé žádá náměstka primátora inženýra Milana Richtera, aby zajistil svolání dohlížitelského výboru výstaviště Praha v Holešovicích a podal kontrolnímu výboru zprávu o výsledcích činnosti dohlížitelského výboru. A za třetí konstatuje, že pokud se prokáže, že informace obsažené v petici a souvisejících stížnostech jsou pravdivé, poškozuje Incheba Praha svým chováním dobré jméno hlavního města Prahy. To je všechno, pane primátor. Tak se přiznám, že mi běhají vlasy nebo mráz po vlasech i chlupy po zádech. Hrůzou. A nyní můžeme hlasovat o usnesení tisku Z326, tak jak jej předložil pan předkladatel, předseda kontrolního výboru. Takže hlasujeme o tomto návrhu, kdo je pro, proti a kdo se zdržel hlasování. Pro nikdo, proti, zdrželi se 2, návrh byl přijat.